you're not going through it. It's going through you. And once it's all gone, you'll come through with a different perspective from the same point of view, fully unaffected by the old truth you once knew. قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال من ربكما يا موسى. Seven nights, flashing lights, and the DJ's spinning, everybody out on the dance floor singing. Give me love and give me life. And the DJ's spinning, everybody out on the dance floor singing. Hey oh, hey oh, so love makes me feel alright. These are the best days of my life. Hey oh, hey oh, so love makes me feel alright. These are the best days of my life. Seven nights, flashing lights, and the DJ's spinning, everybody out on the dance floor singing. Give me love and give me life. And the DJ's spinning, everybody out on the dance floor singing. Hey oh, hey oh, so love makes me feel alright. These are the best days of my life. Hey oh, hey oh, so love makes me feel alright. These are the best days of my life. Ano. Je tak. Tak jdem? Vynikající. Yes! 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 Kue si Bele yang ngene-ngene doang marah ini. Větší nebo? Habis yang besar-besar tuh habis. Aha. Tak jo. Au. Toe ini. Tak podejme. Hello. Tak jo. Tak já. Mysleli jsme, že jedeme na nějakou zahradu, kde tyhle věci pěstujeme. Ale přijeli jsme podle mě jako do nějakého rodinného dvora nebo něco takového. A rukama nohama jsme se domluvili, co hledáme. Hello. Oni pochopili, že jsem tohle a krásně se tady s nima máme. Asi dostaneme kafe, možná taky ne, kdo ví. To tam tady. Krásný. I stejný skleničky máme. To si pamatuju, to je od hořčice. Kue. Dezert? Podívám se. Ať si kousteš, ne aspoň. To víš, že jo. Abych neurazila. A že jsi si bral zrovna tohle? Hej, to je nejlepší. To moc dobrý, viď? Mana tadi pesur kan? Pesur.
Kalau di sini besur. Besur. Basur. Besur. Basur. Besur. Basur. Wow. Tak jsme dostali 4 krásný, obrovský dragon fruit. To máme za to, že jsme chtěli na dragon fruit farmu. Gula, permen. Permen. To nám na chvíli vystačí. Jsme dostali dragon fruit, že týden nebude mít nic jinýho. Boží. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Dali jsme si nasi jampur, zase na Jakubovu doporučení. Je ten pravý lombokský nasi jampur, dejte si, když tady budete. A nebojte se jezdit na motorce, protože je to fakt v pohodě. A věřím prostě, že do půl roku to tady budou mít postavený a já mám pocit, že mě pálí ta rejže. Ale nepálí, ale... Ta rejže ta to hasí. Takže bohužel po 3,5 hodinové cestě se na vyhlídku Bukit Selong nedostaneme, protože je spadlej most. Pán říká, že možná příští měsíc, takže valíme asi domů, protože je hodně hodin, začíná pršet a je to docela zima, ale na vteřinku se nám ukázalo Rinjani, takže budeme mít aspoň jednu fotku. I když jsme se tam nedostali, nevyšlapali, tak aspoň za odměnu, že jsme neviděli Bukit Selong, tak Rinjani se nám na chvilku ukázal, tak máme radost. Tak, pardon, tohle není Rinjani, tamhle je Rinjani. A večer si dám co? Večer si dám rejži, protože když dlouho nejíš rejži, tak prej umřeš. Zase ta žába. Zase? Jo. Skočila po tobě?